Ústí nad Orlicí zavítal projekt nazvaný Technohrádky Pardubického kraje. Ten letos pokračuje svým druhým ročníkem 10 zastaveními po stejném počtu odborných středních škol. Jednou z nich byla Střední škola umělecko-průmyslová. Je to vlastně v pořadí už 6. zastávka a většinou ty počty žáků základní škol se pohybují mezi 120 a 140. Vlastně dneska tu máme skoro 140 žáků z celkem 8 základních škol, což je vlastně i rekordní účast. Na několika stanovištích se žáci 7. a 8. ročníků mohli seznámit s dovednostmi, které získávají současní studenti školy. Máme 6 stanovišť. Jsou to stanoviště, která jaksi zahrnují převážnou část naší vzdělávací nabídky. Během návštěvy žáci nahlédli pod pokličku oborů robotika a automatizace, programování CNC strojů nebo si vyzkoušeli základy textilních technik. Kombinaci jak technických, tak uměleckých oborů totiž takzvaná Umprumka nabízí. Mě nejvíc zaujala tady ta robotika, protože jsme se dozvěděli, jak fungují taky ty malí roboti, že je to všechno vlastně strašně složitý a dozvěděli jsme se plno nových věcí. Někteří dokonce budou uvažovat o studiu technicky zaměřené školy. Chtěl bych na to frézování, že to je taková zajímavá práce. A určitě se to bude ostatním hodit. Nejspíš asi tady na tu robotiku a asi na toho nástrojaře, to by mě bavilo a uvažoval bych o tom asi, do budoucna budu uvažovat. Právě přesměrování pozornosti budoucích středoškoláků na technické obory je hlavním cílem projektu. Opravdu ten efekt má, což nám teďka potvrdili i vlastně počty přihlášek, protože třeba z loňských 10 středních odborných škol, tak 4 vykázali zvýšený počet přihlášek na jejich školy. Podobného přílivu studentů se možná dočká i Střední škola umělecko-průmyslová. František Husí, OIK TV. Pracovníci Lanškronského psího útulku uspořádali v areálu Starý mlýn již 14. ročník tradiční výstavy psů s takzvaným papírovým původem, ale zejména kříženců a psů bez poznatelného plemene pod názvem Voříškyáda. Přijelo sem 103 vystavovatelů, z toho 42 voříšků. V těch voříškách máme zapojený i naše pejsky z útulku, který samozřejmě tady předvádíme, nabízeme je do náhradních rodin, aby i oni prostě měli možnost se toho zúčastnit. Čtyřnozí chlupáči byli rozděleni do několika kategorií. Dle věku, takže na štěňata a veterány a dle kohoutkové výšky a pohlaví. Takže fenky do 40 cm v kohoutku, fenky na 40 a to samý pejsci zase do 40 a na 40 cm v kohoutku. Přehlídka voříšku byla pochopitelně soutěžního charakteru a tak měla porota na pilno. Vítěze volila na základě celé řady kritérií. Předvedení, údržba té srsti, samozřejmě v porovnání s věkem toho zvířete, pohybové vlastnosti, jestli je vykrmený nebo není v úvozovkách, takže to všechno vstupuje v úvahu. Jednu z cen vyhrál i 10letý mazlíček rodiny Kudrnových z Hrádku, která si jej vzala z útulku. Stejně jako většina účastníků i Ferda, jenž své jméno získal podle zavražděného následníka trůnu, se může pochlubit rodokmenem každý pes jiná ves. Je to rozhodně nějaký tažný pes, takže buď malamut nebo husky, tady říkali, že husky a podle té kresby, jestli to je kolie, ale nikdo nám to nikdy neřekl. No, všichni se jenom tak dohadují, ale je to pohodák. Majitelku Benjamina, držitele prvního místa v kategorii štěňat, jeho v nadsázce neurozený původ rovněž neodradil. Voříšky mám, protože každý je úplně jiný, každý má úplně jinou povahu, barvu, všechno možné. Benji nás zaujal na fotce, jeli jsme si pro něho až opravdu daleko, je ze Slovenska a byl sebraný vlastně lidem, kteří ho týrali. Hlavním cílem akce bylo nejen představit krásy pejsků plemene pouliční směs, ale především najít nové páničky těm, kteří na ně čekají v lančkronském útulku. Z něj do nové rodiny díky výstavě odešel jeden chlupatý klient. František Husí, OIK TV. Na jevišti Orlicko-Ústecké malé scény bylo odehráno představení studentek střední zdravotnické školy pod názvem Kašpárkova cesta kolem světa. Vzniklo v rámci dramatické výchovy, které je prvním předmětem pro obor sociální činnost na zdravotnické škole. Vlastně si neklade nic jiného za cíl, než zkusit si udělat divadelní představení. Těžiště hry bylo tvořeno 5 příběhy. Ty představily stejný počet kontinentů. Na realizaci vystoupení, které vzniklo v průběhu druhého pololetí letošního školního roku, se podílelo 23 studentek. Každá z nich přispěla svým dílem. Snažila jsem se do té Afriky něco zakomponovat, tu africkou dívenku jsem v podstatě vymyslela a snažila jsem se všem pomáhat,
nějaký rekvizity donést. Drtivá většina aktérek si odbyla své první divadelní krůčky. Získané zkušenosti by měly pomoci v budoucnu. Byla to pro mě první zkušenost a bylo to velmi dobré. Jsem hrála Kašpárka, což je taková jako z těch hlavnějších rolí a velmi mě to bavilo a opravdu jsem si to užila a bylo to fakt super. Byla to výborná zkušenost a myslím si, že jakoby, když budeme pracovat s těma dětma, tak musíme mít nějaký plán, jak je zabavit a myslím, že tohle bude pro ně skvělý, když to bude kolektiv o nějakých 30 dětech. Předěly na cestách mezi jednotlivými světadíly vyplněla titulní píseň. Putování bylo zakončeno v Evropě konkrétně klasickou pohádkou o červené karkulce. František Kusí, OIK TV. Lanškronská základní umělecká škola Jindřicha Pravečka připravila akci nazvanou Moře solí země. Jednalo se o happening, který na Jiráskově náměstí a na Zámeckém nádvoří představil práce žáků výtvarného oboru školy. K vidění byly obrazy, plastiky či vodní objekty. Společným jmenovatelem všech děl bylo moře a námořníci. Tato témata provázela i další program, který obstarala vystoupení žáků hudebního a tanečního oboru. Nechyběly soutěže například v házení provázkem na ryby či námořnickém pexesu. To si mohli zahrát i ti, s nimiž se setkal a po složení slibu položením pirátské šavle pasoval na námořníky mořeplavec Ruda Krautschneider. Středeční oceňování přivedlo na pódium řadu úspěšných českotřebovských sportovců. Ceny přebírali nejen za fotbal a volejbal, ale také za atletický víceboj a vybíjenou. Ocenění za třetí, druhé a také první místo. Na náměstí otevřel večerní program Štěpán Kojan, lídr skupiny Kex. Poté program patřil stálici Českotřebovského týdne sportu zpěváku Josefu Devátému a jeho hudební show s Gábinou Goldovou a skupinou Josefína. Nechyběly známé hity, konfety ani růže pro faninky. Hodně dobrý. Líbilo se nám to. Jo, dobrá hudba, no. Takhle na popíjení, na povídání. Dobrý kulisy. Nová kapela, nová zpěvačka. Mladá, nadějná. Takže já jsem spokojený, určitě. Tady byla báječná atmosféra, je vidět, že lidi v Český Třebový se rádi bavějí a rádi zpívají, ale je to paráda. Fakt atmosféru tady udělali výbornou. Se současným tancem se na předjevišti ve středu poprvé představila Českotřebovská základní umělecká škola. Diváky zaujala zábavným vystoupením ve stylu fitness. O závěr se postaral Petr Kolář, který na náměstí přivedl zatím největší počet lidí. I když bez kapely, postavil koncert na známých hitech, aby co nejvíce zapojil publikum a lidé zpívali. Strašně příjemný je, když lidi spolupracují se mnou a zpívají se mnou moje písničky a to je prostě největší dárek, takže to já si to užívám vždycky velmi. Ve čtvrtek pokračovali děti v atletickém víceboji a vybíjené. Přibylo dívčí Ringo. Holky to hrajou hodně spodními hody, což je fakt jako hodně ta rekreační varianta. A v okamžiku, kdy se naučí házet horní oblouk, prutky, tak to už začíná být hodně taky o sportu. A když to hodíte takhle, tak to už není sekira. A důležité je ten kroužek roztočit. Z dalších sportů se hrál chlapecký florbal a smíšený volejbal trojic. Vladimíra Bartoňová, OIK TV. Program ve 6:45 otevře Pepa Vojtek Revival, střídat je v 19:40 bude street dance a disco dance v podání taneční školy. Den uzavře ve 20 hodin skupina Desmod. Páteční sportování bude patřit závodům v lezení v mateřském centru Rosa a běhu o nejrychlejší školu v parku Javorka. Odstartuje adrenalinový závod o železného kohouta. Na starém náměstí zahraje skupina Kšilt, budou se prezentovat asistenční psi a vystoupí skupina Neasi. Před 18. hodinou přivítá náměstí závodníky železného kohouta, následuje vyhlášení vítězů, koncert skupiny Wasabi, funkční trénink fitboxu a koncert skupiny Portless. V tanci se představí Narín a taneční škola. Závěru večera se ujme ABBA Revival s ohňostrojem.